Věřím, že všechno funguje, že vidíte moji obrazovku, že slyšíte můj hlas. Úvodem bych vás teda rád přivítal na našem dnešním, pevně věřím, že již zase tradičně pátečním webináři, který věnujeme jednotlivým problematikám v rámci našeho portfolia výrobků. Teď přes prázdniny jsme webináře nekonali, takže toto je první webinář. Koukal jsem na jména přihlášených, s drtivou většinou z vás se znám osobně řadu let, nicméně pro pořádek moje jméno je Pavel Seidl, pracuji teda ve firmě Wavin Ekoplastik na pozici technického poradce. Cílem dnešního webináře bude seznámit se už podle názvu s přístupem metodiky projektování BIM v rámci projekce staveb, nebojím se říci i se zaměřením na rozvody vody a vytápění a vnitřní kanalizace. Máme tuto problematiku, jakož je obsáhlá, tak ji máme rozděleno do dvou webinářů. První webinář dneska skutečně bude spíše zaměřený na teorii. Vysvětlíme si nějaké základní pojmy a ukážeme si nějaké cesty, jak se dá ta metodika BIM aplikovat v praxi. A příští webinář, který je plánovaný na 22. září, to znamená za 2 týdny, tak tam už se trošku předběhnu, tam už se zaměříme na konkrétní charakteristiku, já nechci říkat ten název, ale budiž přímo na Wavin knihovny našich produktů pro program Revit. Tak, to je tak trochu na úvod a pojďme teda se pustit do toho dnešního webináře. Bude nám to trvat maximálně asi 30 minut. A pojďme na to. Takže jak už jsem řekl, moje jméno Pavel Seidl. Co nás dneska čeká? Máme to rozdělené do takovýchto bloků, takže jak jsem říkal v úvodu, to bude nějaký BIM koncept, co to vlastně je, pak si ukážeme nějaký vývoj, jaký jsou možnosti, jak asi se to bude ubírat do budoucna, pak vám ukážu něco, jak to vypadá v rámci Wavinu s touto metodikou. No a pak můžeme společně podiskutovat, co by vás zajímalo o této problematice a nebude řečeno. Tak, první takovej obrázek jsem si připravil, tak to nějak asi je to v současné chvíli nastaveno, že ten BIM v podstatě by měl obsahovat nějaký projekční model, který by měl odpovídat té realitě. Říkám realitě, měl bych v sobě pokrývat veškeré problémy, které nás pak při té realizaci té ostré stavby můžou potkat. Tak, pojďme si představit tu BIM koncepci. V podstatě, pokud budeme definovat ten termín BIM, tak řada z vás určitě zná, že jeden z významů je Building Informations Modeling. To je vztaženo na tu fázi, v které se asi teďka většina z nás nachází. To je v podstatě příprava nějakého reálného 3D modelu. Na tom si člověk odladí kolize, připraví si výkazy materiálů. V podstatě taková inteligentní projektová dokumentace. Nicméně ten pojem BIM jde i za hranici tohoto návrhu. V podstatě musím říct, že skutečně v současné chvíli ten pojem BIM z 95% obsahuje přípravu toho 3D modelu. Nicméně ten druhý význam toho pojmu BIM bych samozřejmě nepodceňoval, nezatracoval. Ten přijde na řadu, řekněme, za nějaký čas určitě bude aktuální a dá se definovat jako Building Informations Management. To znamená, jak už jsem se snažil vysvětlit, ten pojem je širší než prostá příprava 3D modelu. Jde prostě za tuto hranici. To znamená, že přesahuje tu fázi projekce a výstavby a je zaměřen na celý životní cyklus té budovy. To znamená, že pak samozřejmě i ten provoz té budovy, řízení inovací, obecně řečeno facility management, to všecko je v tomto obsaženo. Takže ano, přiznávám, v současné době skutečně BIM hodně akcentuje k tomu návrhu, ale není tomu tak. Pod ten BIM skutečně musíme zahrnout celý životní cyklus té budovy. Tady to vidíme trošičku podrobněji, takže vlastně ta první myšlenka toho BIMu je ve vytvoření jednoho datového modelu pro výměnu a sdílení informací, ať už je to mezi projektanty jednotlivých profesí, architektem počínaje, přes stavaře, vzduchotechnika, zdravotechnika, vytápění, konče. To znamená, že je jeden model, který se po celou dobu té přípravy inovuje a čerpají z něj data veškeré ty profesi, dejme tomu. Nicméně, jak už jsem řekl, ten BIM, tady vidíte nějaké ty obrázky, že skutečně ten proces se dá podchytit daleko detailněji. Tady vidíme přes ty návrhové data, jak jsem říkal, právní data, to znamená jednání na úřadech, finanční analýza a tak dále, vlastnictví a tak dále. Takže to je tak na úvod, co si vlastně pod tím BIMem máme představit. Takže je to skutečně nějaká inteligentní datová struktura toho, nebojím se říct, projektů, modelů a tak dále. Pak samozřejmě se k tomu dostaneme za chvíli taktéž. Pak už vyvstávají takové otázky, jako jak s těmi daty naložit, jak je prezentovat a tak dále, a tak dále. Tak. Řekli jsme si, co to znamená a teďka pojďme se chvilku zabývat tím, co to vlastně znamená ten BIM pro naši jako každodenní práci. Tak v první řadě to skrývá naprostou změnu myšlení při projektování. Ještě to uvidíme na dalších snímcích, nicméně BIM není o 2D kreslení čar, tak jak jsme teďka zvyklí. Je to skutečně, ta práce je na modelu ve 3D s reálnými stavebními konstrukcemi, reálná okna, reálné dveře, reálné potrubí. Nicméně, jak jsme tady o tom teďka hovořili, tak pořád všichni cítíme, že jako jsme si to definovali, víme, že je potřeba uvažovat v tom 3D prostoru, v tom modelu, pracovat s nějakou datovou strukturou, takže víme, že myslet musíme taktéž úplně jinak, než jsme mysleli doteďka. Ale samozřejmě ta koncepce BIMu se musí nějak odprezentovat. My tohleto naše myšlení musíme přenést do nějakého hmatatelného výstupu. Takže k tomu je potřeba samozřejmě ten nějaký software. Budeme se tím zabývat za okamžik. Takže jenom nastíním tu situaci, že BIM je nějaké myšlení, nějaká filozofie, ale samozřejmě, aby jsme to mohli přetransformovat do nějakých těch výsledků, modelů, tak na to potřebujeme mít nástroje. Co se týká nějakého vzestupu a myšlení v BIMu, tak myslím si, že je jenom otázka času, já tam pak mám ještě nějaké grafy a podobně, ale můžu na úvod říct, že skutečně je otázka času, podložená legislativou, podložená normou a tak dále, kdy určitě alespoň veřejné zakázky bude potřeba, bude povinnost zpracovávat v této BIM koncepci. Takže skutečně ten BIM je na vzestupu a myslím si, že v současné chvíli jsme ve stejné pozici, jako když jsme přecházeli z kreslení na prkna do AutoCADu. Také byl nějaký pozvolný přechod, nicméně v současné době už kreslení na prkně neakceptovatelné. Myslím si, že podobný vývoj nastane i v problematice 3D modelování v BIMu versus klasický 2D kreslení. Ano, samozřejmě, v současné chvíli se tyhle profese naše, ta voda, kanalizace, topení, nejlépe kreslejí. ve 2D v AutoCADu. Nicméně ty požadavky na zpracování té dokumentace v BIMu, jak jsem předeslal, budou a myslím si, že se to pak rozjede i na zpracování nejenom veřejných zakázek, ale i od soukromých investorů. Takže můžeme si říct, že skutečně není to revoluce v projektování, to je silné slovo, ale postupná evoluce se tady vypozorovat dá. Tady jenom ještě, proč tady mám ten obrázek toho tabletu. V podstatě jde o záležitost takovou, že my si tady budeme vyprávět, že ten BIM model obsahuje ohromné data informací, které vlastně tam my uživatelé zadáme a s těma se pak následně pracuje. Nicméně asi teďka, můžeme se k tomu dostat už teď, asi všichni cítíme, že pokud zadám něco do BIM modelu a pak z toho udělám 2D papírové výkresy, tak samozřejmě řadu informací člověk okamžitě ztrácí. Takže když se nad tím tak zamyslíme, tak jako BIM a papírový výstup asi není to ta správná úvaha. Takže já už skoro jsem tady uvedl ten tablet. Notabene, že když tisknete nějakých 7 paré většího projektu, tak nějaká finanční zátěž je. Takže já už jsem tady uvedl ten tablet, jakože myslím si, že časem určitě v rámci aplikace toho BIMu i to sdílení dat přímo třeba na montáži toho potrubí už asi nebude ani o papírech, ale skutečně sice to zní jako sci-fi, ale myslím si, že všechno směřuje k tomu, že i instalatér bude mít svůj tablet a tam si bude ten model zoomovat, otáčet a sestavovat jakoby i digitální podklady studovat. Dobrá, pojďme dál. Takže tady ještě jednou jsem vytáhl takový demonstrativní obrázek, skutečně znova ještě jednou zopáknu to, co jsem říkal. Ten BIM je o nějaké koordinaci, o nějaké sdílení dat a tady můžeme vidět informačně, že skutečně všechny tyhle ty oblasti, ať už projekce, výstavby nebo provozu té budovy v rámci toho BIMu najdou své uplatnění a pak všechno jede na jednom modelu po celou dobu životnosti té stavby. To, že BIM, tady si něco vyprávíme, ale že to je celosvětový trend, je bez diskuzí. Tady jsem si jenom vypíchl pár nadpisů z designu našich kolegů jak v Evropě, tak v celém světě a vidíte, že tady máme nějaký, na první místě jsem samozřejmě dal náš CZ BIM, no a pak můžeme začínat Španělsko, Portugalsko a končit až někde na slovenských hranicích, kde ten BIM je skutečně rozšířený. Tak, tady jsem si dovolil použít, se omlouvám, tento graf není jako vlastní svým Wavinu, stáhli jsme si ho z internetu, nicméně aspoň nám ukáže rámcově, jak je to s tou situací ohledně přijímání té metodiky toho BIMu v celém světě, že tady u nás v Evropě, to není jenom teda u nás v Evropě kolem toho tento humbuk, ale je to skutečně po celém světě. Ty letopočty znamenají přijetí toho BIMu jako zákonem danou metodiku projektování. Takže teďka ještě nám tady chybí Německo, třeba údaj, a Německo přijme BIM v roce 2018 a u nás, já na to pak mám taky snímek, ale předběhnu, u nás se s BIMem a v rámci zákonu počítá někdy od roku 2020. Tak, už jsme u toho. Takže já jsem tady vypíchl skutečně jenom nějaké základní shrnutí. Takže v Anglii, to je takový, řekněme, pionýr v rámci BIMu, v rámci Evropy, i co se týká té legislativy, veřejných zakázek a podobně, tak tam už všechny veřejné zakázky musí být zpracovány touto koncepcí BIMu. Říkám koncepcí, protože, jak jsem řekl, pak potřebujete ještě určitý software a o tom se pobavíme za chvíli. Němci připravují najet na legislativu v oblasti BIMu od roku 2018. My v současné době jsme na nějaký vládní úrovni. Pak samozřejmě to, protože to bude zákon, tak musí proběhnout zákonodárný proces, to znamená sněmovna, senát, podpis prezidenta a, jak říkám, od roku 2020 se předpokládá, že by to mělo být povinné na veřejných zakázkách. Nicméně podle mě to neskončí na veřejných zakázkách. Myslím si, že velký soukromí investoři, Takenaka, Goldbeck, Lidl a tak dále, budou požadovat tu metodiku BIMu i pro svoje projekty. Tak, když už jsme u toho, tak pojďme si říct nějaký základní rozdíly, na co jsme zvyklí doteďka, na to 2D kreslení a jak vlastně je potřeba uvažovat v tom BIMu. Jak jsem řekl, kdo přechází z 2D kreslení na metodiku BIM, tak je to pro něj ohromná změna. Skutečně je potřeba začít uvažovat naprosto jiným způsobem. První takovéto přeorientování je právě z těch 2D čar na to objektové modelování, to, že vlastně modelujeme reálnou budovu a nekreslíme ji. Pokud porovnáme ten CAD a já tady mám napsáno, že to je imitace tradičního papír-tuška procesu, tak je to naprostá pravda, protože ten AutoCAD vám z pohledu myšlení, z pohledu rutiny, vám prostě nic nového nepřináší. Je to hezký kreslení, to ano. Samozřejmě můžete využívat různý kopírování, editace, mazání, to je asi příjemný, ale furt všechny ty čáry, když pominu nějaký bloky přednastavený, budíš, ale ve své podstatě všechny ty čáry musíte stejně nakreslit. Jo, takže uvažujete pořád stejně. Tady jsem uvedl poznámku, že to samé se týká i změn, takže pokud měním pozici okna nebo pozici potrubí, umývadla a tak dále, tak si musím uvědomit, na kterých všech výkresech, na kterých řezech, pohledech, co já vím, co všecko to okno nebo to umývadlo je uvedeno a ve všech těchto instancích to musím ručně změnit. Nicméně pokud pracujete na jednom modelu, který skutečně odpovídá realitě, jo, samozřejmě, řekl jsem před 10 minutama, že i z toho BIM modelu se dají tvořit výkresy a tvoří se, je to důležitá součást toho procesu. Tak nicméně ty výkresy se pak aktualizují již automaticky. Vy polohu umyvadla nebo polohu toho okna změníte v tom centrálním modelu a o víc se nestaráte, protože víte, že když otevřete ten výkres, chcete ho tisknout, tak máte jistotu, že všechny ty změny budou provedeny. To, jak jsem tady řekl, takže se to automaticky promítá. To jsou takový dva rozdíly v tom přístupu, když začínáme projektovat. Tak, teďka se pojďme jenom podívat tady na ten zajímavý graf. A zase o tomto grafu bychom mohli hovořit hodinu, protože tento graf vlastně má ukázat, když to zobecním, v jaké fázi toho projektu, jaká metodika, ať už 2D kreslení, nebo metodika BIM, v uvozovkách spotřebuje času. To znamená, kolik času potřebujete věnovat těm daným dílčím fázím, abyste se pak dostal do cíle. Má to demonstrovat to, že vlastně když používáte tu metodiku BIM, tak byste měli ušetřit čas. Jo? Nicméně asi nějaký čas budíš. Ale pojďme si vysvětlit ten graf. To znamená, že pokud použijete modelování třeba na bázi toho BIMu, tak ten graf ukazuje, že právě nejvíc práce, nejvíc času je v tom návrhu toho vlastního modelu. Vy vlastně říkali jsme si, že ten model je reálný, model té budovy, takže ale samozřejmě všechny ty tvarovky, trubky, umyvadla, okna, co já vím, co všechno tam člověk musí dostat. Takže nejvíc práce zabere toto. Naopak, když máte tento model odladěný, hotový, tak tvorba dokumentace, případně koordinace, nechci říct, že to je rutinní záležitost, ale v podstatě ten výkres se tvoří automaticky. To znamená, že vy ukážete, jaký chcete pohled z toho modelu, on se do toho výkresu sám překlopí. To samé chcete říct, že řez bude v ose C3 ukážete na ní a řez se vám vytvoří. Nebo kdekoliv jinde můžete udělat řez. To samozřejmě ve 2D neplatí. Pokud děláte dokumentaci, tak vytipujete nějaké kritické místa pro řez, ty vytvoříte, ale pokud vám přijde instalatér, že potřebuje řez v jiném místě, tak je to pro vás třeba půl den práce, než nějaký složitější řez třeba vypracujete, než vyřešíte viditelnosti a tak dále, což samozřejmě v tom BIMu takhle nefunguje. Tam, jak říkám, ukážete místo řezu a řez se vám vykreslí automaticky. Co se týká koordinací, tak ten 3D BIM model, ať už ten základní, anebo pak jsou, o tom si taky pohovoříme, pak jsou samozřejmě nějaké třeba i speciální produkty, které mají v sobě ty nástroje na tu koordinaci, takže tam spustíte analýzu a program vám ukáže, kde ty kolize jsou, udělá vám z toho i v PDF-ku tištěnej výkaz těch kolizí a vy si akorát můžete odškrtávat, které kolize jste vyřešili, které nikoliv. Což v tom 2D tak není, tam nejvíc práce je pak až s tou tvorbou té vlastní dokumentace a koordinací. Nicméně, když jsem řekl A, tak musím samozřejmě říct i B. Tenhle graf je jako hodně pěkně ukazuje ty výhody toho BIMu, nicméně zase vztaženo na stavební praxi, to tak růžový není, protože víme všichni, že projekt máme rozdělen do nějakých fází, ať už je to projekt pro stavební povolení, tendrová dokumentace, realizační projekt, validace skutečného stavu a tak dále. Tak OK, tak kdybyste měli jistotu, že celé tyhle fáze projektu budete zpracovávat, tak asi je pro vás výhodný si prostě v té začáteční fázi toho modelu s tím vyhrát, odladit si to a pak už budete, jak se říká, jenom lízat smetanu. Nicméně tak to nefunguje, protože každá ta fáze projektu se u nás tendruje zvlášť a vy nemáte jistotu, že pokud zpracujete projekt pro stavební povolení, že automaticky se překlápíte do třeba tendrové dokumentace nebo dalšího projektu. Takže vlastně ty data, které jste věnoval tomu projektu pro stavební povolení, notabene stavební povolení není zpracováno nějak dopodrobna, tak vlastně přicházejí víceméně vníveč. Takže jo, tady ten graf je sice pěkný, ale vidíte, že když se v tom člověk začne detailněji zabývat, tak nachází prostě slepá místa. Dobrá, takže ale toto, co jsem tady řekl, prostě platí, že skutečně asi ten BIM při stejných nákladech by vám měl dát nějakou vyšší přidanou hodnotu než standardní CAD. Už jenom pak třeba na těch dodatečných změnách, posuvech toho potrubí a tak dále. Tak a teďka se pokusím shrnout to, co jsem tady celou dobu se snažil nakousnout. To znamená, pokud porovnáte tu levou část obrazovky, což je vlastně to, čím se asi zabýváme v současné době, takže zaprvé to je takové to běžné 2D kreslení, AutoCAD LT a podobně, kde, jak jsem řekl, fajn, kreslí to hezky, ale všecko je na vás, každá čára. Obdobně to platí, ale ve 3D, takže zase jako v tom té části 1, tady ta čára se představuje, já jsem čára, já taky, tak samozřejmě obdobně je na tom i ta čára ve 3D, navíc třeba můžete použít různé plochy a tak dále. Nicméně, když se podíváte na tu pravou část obrazovky, na tu žlutou, tak tady je právě to, o čem mluvíme, že už to není jako změť čár, jo? Že už to je jako reálný model zdi. Ta zeď má v své datové struktuře složení, může tam být i výrobce a podobně, a to samé platí pro okno. Jo? Takže já vlastně tu budovu se skládám z těch elementů, co jsou vpravo. Zase už jsme u toho, aby ten BIM dobře fungoval v praxi, tak zřejmě je nutné, aby výrobci, ať už stavebních materiálů nebo těch potrubních sítí, jako Wavin, měli připravené nějaké nástroje pro projektanty. O těch si pak pohovoříme, jak by to asi mělo směřovat. Tak, to jsme si řekli, co ten BIM je, jak se k tomu postavit, jak to uchopit. A pojďme si ukázat ještě nějaké 2-3 snímky, jenom informativní, jak asi to můžeme, k čemu to můžeme přirovnat. A uvidíme lépe, jak asi to se bude vyvíjet dále. Pojďme se podívat na vývoj například mobilních telefonů, protože obdobně je to i v tom BIMu, nebo ne v tom BIMu, obdobně je to i v projekci. Takže začínáme na nějakých, v té době high-tech, přenosný telefon, kufr a chceme jenom telefonovat. No a za nějakých 20-30 let vývoje jsme vlastně celý počítač, celý počítač natáhli do telefonu, s čím jsme vůbec na začátku ani neuvažovali, byly tady nějaké dílčí kroky, nicméně tady asi cítíte skutečně, jo, tady je potřeba ukázat, že těch našich posledních 20-30 let ve vývoji technologií obecně se prostě vůbec nedá měřit s tím obdobím před tím rokem 89 a podobně. Obdobně to je projektování, takže jak už jsem řekl, projektovat na prkně to už prostě nejde, to se na tom shodneme všichni. A ten 2D AutoCAD je prostě otázka času, si myslím, kdy vůbec Autodesk přestane 2D AutoCAD podporovat a překlopí řešení do BIM technologií. Takže já tady mám poznámku, že CAD návrh bude 100% nahrazený nějakou technologií BIMu. Nevíme kdy, ale myslím si, že tak do 5 let se dočkáme už velkých změn. Já jenom odbočím, uvedu příklad, snad se na mě kolegové z Autodesku, potažmo z Graitecu nebudou zlobit. Já to se pokusím tuhletu myšlenku rozvíst na produktu CatCon. Všichni známe CatCon, je to výborný produkt, je to produkt od firmy Graitec, dříve Cat Studio. A dříve CADKON fungoval řadu let na bázi nadstavby nad klasickým AutoCADem LT. Nicméně posledních, řekněme, 5-7 let zpět firma Graitec začala přeprogramovávat standardní CADKON na tzv. CADKON+. A rozdíl mezi tím CADKONem a CADKONem Plus spočívá v tom, že CADKON Plus již nepotřebuje to jádro, tu nadstavbu ve formě AutoCADu LT. No a mě teď napadají myšlenky, proč to vlastně dělají, protože ten Autodesk vyvíjel AutoCAD řadu let, takže ty grafické funkce kreslící jsou odladěné, všichni s nimi umíme pracovat, je to příjemný na obsluhu a najednou oni přijdou se svým jádrem grafiky. No, nedává mi to logiku, nicméně, když jsem se na to ptal, tak skutečně indicie směřují k tomu, že firma Autodesk, která distribuje svoje programy třeba přes firmu Graitec, prostě uvažuje reálně o ukončení podpory těch 2D AutoCADů. Tudíž firma Graitec musela zareagovat na to, protože ten CADKON vyvíjí taktéž řadu let, tak aby prostě ze dne na den neskončil, tak musela vyvinout to svoje vlastní jádro. Jenom jedna sonda z praxe, aby jsme si ujasnili, že ten prostřední obrázek ohledně toho CADu není zas tak časově nedohledný. Tak, teďka, prosím vás, vám ukážu, nebudu říkat, v jakým to je programu kreslený, pokusím se vám ukázat dva výstupy Wavinu, kde se teda ta metodika BIMu použila. První výstup bude nějaká instalace vytápění a vzorový projekt a tam chci demonstrovat právě tu situaci, v které se asi nacházíme teď, to znamená, jak asi vypadá ten model té instalace zpracované v tom BIMu. Ukážeme si kombinaci našeho klasického vodovodního potrubí PPR v kombinaci s materiálem lisovaný plastohliník K-Press a bude to napojené na radiátory. Takže stoupačky budou z PPR a přípoje k radiátoru budou z toho K-Pressu, což když zaobalím do současné terminologie, tak to bude projekt v našem systému HEAT. Tam uvidíte, jak to tak asi nějak vypadá, plus výkazy materiálu, že skutečně ten výkaz je podrobný. A druhý, to bude takové komplexní video a tam se dostaneme tak o minimálně 10-15 let dopředu. Bude to stavba, která už sice stojí, nicméně v rámci toho BIMu je sestavený virtuální model, virtuální prohlídka a to bude zaměřený na náš podtlakový systém Wavin Quickstream. Takže teďka budeme tak 2 minutky koukat na hotové produkty. Takže nejprve, jak jsem slíbil, ten projekt na to vytápění. Takže tady v podstatě vidíte, jak jsem řekl, tepla, přívod zpátečka, potrubí od ohřívače až stoupačka nahoru je z našeho PPR, takže toto je vlastně potrubí PPR. Tak. A tady vidíte, že zase celkem reálně jsou tady ty plastohliníkové spojky, nějaký 3 patra budovy, a když vlastně to zaměříme do detailů, tak připojení k nějakému radiátoru. Tady ještě vás rovnou upozorním na jednu dobrou věc naší knihovny, že vidíte, že ten plastohliník je volně ohýbatelný, bez nutnosti využití vsazení kolena, takže i tuto funkci tyhle ty naše trubky mají v tom zakomponováno. Takže říkal jsem o výkazu materiálu, takže vidíte, že tady je nějaká položka o tom výkazu, takže my to máme rozdělené na naše PPR trubky. Jo, tohle to jsou, tady ta nedostupná délka, to je, že my máme vlastně trubky po 4 metrech, takže ten program už je tak připravený, že vás upozorně na dlouhé segmenty, to můžete opravovat, nemusíte, jo, takže průměry metráže, pak jsou tady nějaké tvarovky PPR-kovský, z čeho to je složeného, takže i nějaké navařovací sedla, ale to spíš bude pak problematikou toho příštího školení. Pak tady jsou ty flexibilní trubky, jak jsem je ukazoval. No a pojďme se podívat na ten Tigris. Takže takhle vypadá zase ty kolínka a trubky. Takže výkaz materiálu zase do detailu je zpracován. Takže jak říkám, toto je takový ukázkový projektík, jak ta metodika BIMu v roce 2017 v České republice asi funguje. Říkám, že z 90–95% si furt vybavujeme pod pojmem BIM toto. Jo, je to 3D model s precizním výkazem. Teďka se pojďme teda posunout o nějakých těch, říkám, 10–15 let dopředu a pojďme si spustit, co všechno se dá v tom BIMu udělat. Tak. Akce, jak jsem říkal, je hotová. Výrobní hala konkrétně řeknu na Slovensku. A toto je vlastně ta virtuální realita. Toto je BIM, tak jak se ukazuje zákazníkům, ale jak říkám, počkejme si na to asi 10 let, až to bude v praxi. Takže jsou programy simulační, které dokážou udělat takovouhle prohlídku tím závodem. A to video trvá asi 2 minuty. A uvidíte tam právě to zaměření na ten náš systém Wavin Quickstream podtlakového odvodnění střech. Jo, takže vidíte, že skutečně kolize vyřešeny, veškeré technologie by měly být v tom BIMu zpracovány. A toto je ten moderní přístup toho projektování. Tak, teď už tady mluvíme o tom Quickstreamu. A pojďme si ho prohlídnout. Já předběhnu, když už jsme u toho Quickstreamu, tak máme připravený knihovny pro určitý program, o kterém bude řeč za chvíli, a ta je připravena pak pro vás, pro uživatele. Jo, tady už máme vtoky naše, potrubí. Tak teďka si ten náš systém vyseparujeme, tak pro přehlednost. Blížíme se k závěru videa. Tak, viděli jsme takovou praktickou ukázku, jak Wavin se staví k BIMu v praxi. A pojďme teda na další část té prezentace. Tak. A říkal jsem, že vlastně BIM je nějaký přístup, nějaká koncepce, uvažování, bez hmotné podstaty. A teď se pojďme podívat, jaký jsou nástroje a jak se ten BIM dá převést do praxe, aby jsme získali nějaké hmatatelné výstupy. Takže ještě jednou zopáknu, je to pojem, je to způsob myšlení, je to přístup k projektování. Ale řekli jsme si na začátku, že nejenom k projektování, ale i pak k následné údržbě té budovy. A pokud chceme ty BIM metodiku aplikovat, tak k tomu potřebujeme software. Tak, pojďme se podívat, jaké softwary, které v praxi vídáme, tu metodiku BIM nabízejí obecně. A další obrázek vám ukážu výsledky našeho statistického šetření, jak se projektanti napříč Evropou staví k softwarům na BIM. Takže samozřejmě jsou to produkty od firmy Autodesk, ať už je to Architekt nebo Revit, Bentley MicroStation, Vectorworks, Tekla a tak dále, a tak dále. Některé samozřejmě, říkám, jsou to data Wavin z celé Evropy, takže některé programy jsou u nás více známé, některé méně, ale v podstatě takto. Tak, a teďka jsou tady výsledky, které si Wavin nechával zjišťovat v rámci Evropského korporátu, řekněme za období 2014-2015. Řekl jsem, že BIM je takovéto řešení pro všechny profese v rámci toho stavebního modelu, takže tady vidíme, že skutečně ten návrh začíná architektem, přes stavebního inženýra, kontrola statiky a MEP, což je vlastně anglický ekvivalent našeho TZB. A teď zajímavý data. Pokud se Wavin zeptá tady těch všech projektantů těchto profesí, jaký software by použili pro aplikaci BIMu v praxi, tak to odpovídá tenhle koláč vpravo. Takže vidíte, že produkty Autodesku, ať už Architekt nebo Revit, jsou velmi oblíbený pro implementaci BIMu do praxe a řekněme, že 75%, hodně to zobecním, účastníků projekčních prací na konkrétní budově by použilo produkty Autodesku, přičemž z těch 75% více jak polovina použila program Autodesk Revit. Architekt samozřejmě zase asi budou, ten je starší na trhu než Revit, takže ten bude konzervativně budou používat nějací uživatelé řadu let, architekti a podobně. Jen v podstatě čtvrtina dotázaných by použila třeba MicroStation nebo obdobný produkt. A teďka máme tyto výsledky, víme teda, že více jak 50% projektantů všech, kteří jsou zapojeni do projektu budovy, by použilo program Revit. A teď je tady další zajímavý graf. Teďka Wavin se zaměřil jenom, vytáhl z toho koláče, který jsem ukazoval před minutou, vytáhl jenom projektanty TZB. To znamená projektanty vnitřního vodovodu, vnitřní kanalizace, vnitřního vytápění, vzduchotechniky a tak dále. A z těchto oslovených by 96%, to je skoro každý, by pro návrh té své instalace využil program Revit. Takže dá se říct, že pokud někdo z té naší skupiny projektantů nebo osob, které se vlastně zabývají potrubařinou v rámci návrhu budovy, by použil pro aplikaci BIMu program Revit od Autodesku. Samozřejmě teďka se dostáváme do stavu, když prostě výrobce chce dát tomu projektantovi nějakou podporu, tak ta podpora jako koncepčně na první pohled je obdobná, jako když dáváte podporu projektantovi pro 2D kreslení, tak stejně tak pro ten BIM se vytvořila nějaká idea, že by výrobce těch dílců měl projektantovi, který využívá, a teď třeba řekneme ten Revit, ale je to víceméně jedno, by mu měl dát také nějaké knihovny těch jeho produktů. Což samozřejmě Wavin dělá, takže Polaba ukážu závěrem. Wavin má připraveno kompletní portfolio produktů na vnitřní instalace pro vodu, vytápění a kanalizaci pro program Revit. Teď pojďme si tady probrat, tady to je tak nenápadně napsané, ale jsou to takové dvě filozoficko-prakticky aplikační otázky. Ano. Takže řekli jsme si, že koncepce BIMu je postavena na realitě. To znamená, že skutečně tlačíme všechno do přesností, do přesného výkazu, do přesných rozměrů, odlazování kolizí a tak dále. A teď najednou si vemte, jak k tomu přistoupit, protože když třeba máte zákon o zadávání veřejných zakázek a podobně, tak samozřejmě tam se neuvádějí výrobci a není možný pracovat s konkrétním výrobcem. A už se trošku dostáváme na šikmou plochu, jo? Takže vlastně my na jedné straně preferujeme přesnost BIMu a na druhé straně nechceme uvádět výrobce. Samozřejmě nějaké řešení by bylo ve formě národní knihovny pro BIM. To znamená, když to hodně zjednoduším, že všechny ty komponenty, které projektant využije v rámci přípravy toho modelu, počínaje stavebními materiály a konče vodovodními bateriami, by byly volně dostupný, zpracovaný na státní náklady a projektantovi k dispozici. No, nicméně jednak už jsme v rozporu přesnost BIMu a nějaká obecnost. Na druhou stranu moc si nedokážu představit, jak by se tenhle ohromný datový soubor spravoval, aktualizoval. To by zase musel být celý tým lidí vyčleněný na jeho aktualizace a tak dále. Osobně, můj názor, myslím si, že národní knihovny v současné chvíli asi nemají moc perspektivu, ale říkám, můj názor, pojďme dál. Tím jsem jenom chtěl ukázat, že už i v této fázi můžeme narazit na nějaké nuance. Tak, teďka navážu na to, co jsem před chvilkou zmínil, že pokud podle mého názoru, a zase opakuju, můj názor, pokud chci skutečně jít metodikou BIMu, to znamená opravdu jít do detailu, do přesnosti, do skladových zásob výrobce, načasovat si výstavbu tak, jak potřebuju, včetně dodávek, tak podle mě se nevyhneme tomu, že si holt budeme muset nějakou knihovnu toho výrobce vybrat a nějak s tím pracovat. Jo? Protože jedině s přesnou knihovnou výrobce my jsme schopni dostat těm obecným slovům, těm obecným větám, který jsem tady před 15 minutama zmiňoval. Jo, takže jen s knihovnama od výrobců můžeme mít přesné rozměry. Jsou skutečně produkty, které reálně existují. Ano. Detekce kolizí je spolehlivá, přesný výkaz materiálu a tak dále a tak dále. O těch produktech, co existují, si ještě budeme za chvilku mluvit, k těm se ještě určitě vrátíme. Jo, takže jenom chci říct, že prostě BIM, národní knihovna, zákon o veřejných zakázkách, celý proces, kolize, že jako není to zase až úplně tak navázaný na sebe, jak by asi mělo, jak bychom to cítili všichni. Tak, řekl jsem, že Wavin připravuje knihovny pro svoje produkty pro vnitřní instalace, takže pojďme jenom ve dvou snímcích si představit, jaký knihovny u nás můžete získat. Takže pokud to jenom zopáknu, všichni jistě naše portfolio znáte, tak vlastně vnitřní instalace nabízíme Revit knihovny pro náš klasický HT systém, pro náš odlučněný systém kanalizace Sitech+, a teď ponovu taktéž rozjíždíme knihovny na svařovaný polyetylen, ať už na dešťový svody gravitační kanalizace, anebo i splaškovou gravitační kanalizaci. Pak tady máme vnitřní vodovody, klasicky naše PPR, plus jak jste viděli i v tom vzorovém projektičku, ten systém plastohliníku K-Press, respektive M-Press. Jako poslední jsem tady vypíchl naše poplakové odvodnění plochých střech. To jsou všechno knihovny, které máme zpracované a dostupné na webu, pak vám ještě ukážu ve zbytku času, jak se k těm knihovnám dostat. Co se týká venkovních instalací, tak samozřejmě Wavin, známe všichni, má jednu divizi na vnitřní instalace, jednu na venkovní sítě. Co se týká vnitřních instalací, tak jste viděli ty naše výzkumy, statistické šetření, tam jednoznačně všecko hraje pro program Revit. Co se týká těch inženýrských sítí, tak tam to tak jednoznačně není. A i u nás ve Wavinu, ale i obecně se řeší, jestli pro ty liniové stavby je skutečně to správné řešení program Revit. Nabízí se alternativa, ale zase produkt od Autodesku, AutoCAD Civil 3D. My ještě v rámci toho Revit balíčku máme připravenou, ale tu ještě nemáme na webu, tu teďka máme testovací verzi. Máme, samozřejmě znáte všichni, naše vsakovací a retenční objekty, tak jeden z těch objektů typ boxu Cubic Plus máme i vymodelovaný pro ten program Revit. Ale to je samozřejmě pak na další školení, na další povídání. Tak, teďka trošičku už předběhnu dobu a chci vám ukázat, že Wavin, jak připravil knihovny, tak samozřejmě tam připravil nějaké funkce, které si můžeme v rychlosti přiblížit a víceméně jsou specifické právě pro tu potrubařinu. Já to tady mám připraveno a porovnávám, jo, zase, aby jsme řekli A i B, jo, to znamená, že když si koupíte ten program Revit, tak samozřejmě nějaké generické, nějaké obecné knihovny na potrubí v tom jsou zahrnuty. Nicméně není to právě to, co byste o to očekávali. Jo. To znamená, že my máme v rámci těch Revit knihoven implementované, já to shrnu v rychlosti, nějaké základní inteligentní funkce. To znamená, když se podíváte na obrázky vlevo, tak tady jsou nějaké řešení T-kusů. Obdobně to platí i pro redukce, což bude další snímek, nicméně, když to v rychlosti shrnu, tak ten program Revit v té standardní knihovně vám prostě je schopen udělat jakýkoliv redukce, třeba, já nevím, z průměru 300 na průměr 16, udělá vám jednu velkou redukci, jednu velkou odbočku, což samozřejmě v praxi tak nefunguje. Že? Tím riskujete vlastně, že jednak ta redukce není pak k sehnání, instalatér ji prostě nekoupí a zase musí řešit alternativy a zase jsme u toho procesu BIMu a zase jsme u toho šetření nákladů. No a druhá věc je, že už i takhle, když se na to podívám, tak to samozřejmě nemáte jistotu, že to tak v praxi dispozičně lze vyskládat, jo? Protože ta jedna velká redukce neexistuje. Vy musíte složit třeba ze 3 menších a tím pádem už i ten prostavený prostor je jiný, než byste potřebovali. Tak. Tady to vidíte, to je to samé, jako jsem před chvilkou říkal, tak je to i pro ty redukce, že skutečně to řešení vlevo neodpovídá realitě a to řešení vpravo je řešení Wavinu. Obdobně to platí pro úhly. Jo? Standardní Revit potrubí můžete vytvořit v jakýmkoliv úhlu, no nicméně pak samozřejmě, jako teď to přeženu, a je to tak, z modelu přenášíte problém na toho instalatora do praxe. Jo? Proto ten BIM děláme, aby jsme ty problematické uzly vyřešili už v projektu a na stavbě se mohlo dělat bez nějakých prodlev. Takže pokud vy uděláte v Revitu úhel, který chcete, ale ve skutečnosti neexistuje, tak to podle mě není jako korektní řešení. Wavin zase, ty jeho kolena, odbočky jsou pouze pod úhlama, který je schopno prostě Wavin dodat. Pak tam máme nějaké základní varování, řekněme, a upozornění na nekorektní potrubí, respektive varovky. Takže tady vidíte, že upozorní na příliš dlouhou trubku, případně na centrickou redukci. Jo. To je zase další věc, kterou jsem ještě nezmínil. Program Revit standardně v té jeho standardní knihovně pracuje pouze s centrickými redukcemi. Neumí udělat excentricitu, no ale když se podíváte na ty naše trubky, tak se věšejí. Kanalizace se dává vždycky jako excentrická, takže už tady byste prostě narazili a zas už by BIM a ta přesnost a to všechno už by šlo někam na druhou kolej. No a poslední jsme si ukazovali na tom vzorovém projektu, že ten výkaz materiálu se skutečně tvoří velmi elegantně a velmi podrobně. Tak, Teďka, jak se k těm našim knihovnám dostanete? Já vám to ukážu ještě v praxi, ale teorie je taková. Na našich stránkách www.wavin.cz vidíte zónu vpravo nahoře BIM Revit, tam si vytvoříte účet, přijde vám potvrzovací e-mail a tím pádem z tohoto webu můžete získat všechny ty knihovny, o kterých jsem tady teoreticky mluvil, a za 14 dnů si je ukážeme v praxi, takže doporučuji, můžete si je stáhnout, kouknout na ně a můžeme už za 14 dnů přímo řešit nějaké konkrétní problémy. Takhle vypadá pak ta stránka, to si ale ukážeme v reálu, jo, takže kontakt na mě a kontakt na kolegu na Slovensko. Tak, teďka v rámci té naší stránky BIM Revit zóny máme další užitečné informace. Prvně, a ukážeme si taky, máme docela dobře zpracovaný podrobný uživatelský manuál se zaměřením právě na ty naše knihovny a na ty specifika, o kterých jsem mluvil, to znamená excentricita redukcí, co já vím, T-kusy, návrh T-kusu ne standardním téčkem, ale navařovacím sedlem, a také tam máte odkaz na YouTube, to si všechno ukážeme, a vzorový projekt v Revitu. Tak, pojďme si to ještě ukázat teda v praxi. Na tomhle schodím a podíváme se na ten web wavin.cz, takže vstoupíte na náš web, tady se normálně přihlásíte, protože už jste jakoby vyplnil tu registraci, přišlo vám to potvrzení, takže vstoupím do té zóny. Tak. My tady máme nějaký horší připojení, vypadá to. Tak já zkusím ještě aspoň jedno heslo. Tak, teď jsem se tam přihlásil. Tak, pokračuju na českou verzi. A teď jsme u toho, jak jsem říkal, jo. Tady upozorním na tipy a triky, kde máme asi 15 krátkých videí, takzvané tutoriály, kde nějaké specifické funkce, které dělají v praxi problémy. Všichni na mě teďka určitě mi připomenete třeba kreslení potrubí ve spádu a tak dále. Tak na to tady jsou připraveny tutoriály. To když rozkliknu, tak se dostanu na YouTube stránku a tady jsou ty tutoriály. Tady sice jsou v anglickém jazyce, nicméně já jeden třeba otevřu. Třeba tenhle, to je jedno. Spustíme si ho. Tak. A tady vidíte, že se dají dát titulky, jo. Takže každý video, i když vám třeba nenaskočí přímo s českýma titulkama, tak se dají změnit a na každý video máme připravený český titulky, ano. Říkal jsem jich tam asi 15. Tady pak je to o tom manuálu. Manuál si můžeme taktéž podívat, jak vypadá. Takže tohle je náš manuál, 64 stránek má a každý ten produkt, o kterých jsem tady mluvil. To znamená, tady jsou nějaké obecné informace, jak se tvoří kolena, jak se dělají redukce, odbočky, specifika pro hot and cold, to znamená teplá studená voda, a pak vidíte, pak je tady to K1, Sitech, HT, HDPE, PPR a Cubic Plus, a pro každou tu skupinu výrobků je extra část v tom manuálu zapsána. Tak, to je toto, a pak už tady normálně stahujete ty naše knihovny, takže včetně toho ukázkového projektu. Takže takhle se dostanete k těm balíčkům našim a mám pro vás poslední část mý dnešní prezentace, a to bude už jenom, jak teoreticky dostanete ty stažené knihovny do svého projektu. Takže funguje to tak, že ta implementace je velmi jednoduchá. Vy stáhnete tu knihovnu ve formě normálně Revit jako souboru. Budete mít dvě okna. V jednom okně budete mít váš aktuální projekt, v druhém okně budete mít tu knihovnu. Jenom přes schránku Ctrl+C, Ctrl+V skopírujete celou tu knihovnu, pak ji vložíte do toho vašeho aktuálního projektu a pak tu knihovnu jakoby smažete. To znamená, že furt budete mít ten projekt třeba prázdnej, nebo nebude se vám tam nic vyskytovat, ale ta knihovna bude nahraná do toho projektu a vy si budete moct už s ní pracovat. Obdobně v té knihovně jsou připraveny ty výkazy, takže zase si je vykliknete, skopírujete a zase si je vložíte do toho projektu. Těch, kolik budete mít jako typů našich výrobků, tak tolik budete mít separé jako výkazu. Takhle to máme nastaveno. Takže poslední pár snímků. Pojďme se podívat, jak jsem si dal práci s tím. Vypsal jsem pár takových výhod, proč se pustit do toho BIMu nebo obecně do spolupráce s Wavinem. V první řadě i máme zpětnou vazbu od uživatelů, že jsme skutečně, nechci říkat na špici, ale skutečně, že jsme se do toho obuli celkem odvážně, do té tvorby těch Revit, BIM knihoven, takže můžeme říct, že jsme číslo 1 pro realizaci BIM po trubařině na českém trhu. A když tomu spojíte, že jsme i číslem 1 na českém trhu v oblasti škály, sortimentu a podobně, tak tyhle dvě výhody asi vám dávají vysokou přidanou hodnotu. Pak tady už je samý Wavin. Takže když to tak shrnu, tak vlastně mluvil jsem o tom portfoliu, ano. Máme zkušenosti s tím řešením těch TZB instalací, máme kolegy, kteří se tomu věnují, jsou schopni poradit a tak dále. Máme celou škálu softwarových zařízení pro návrh softwarových nástrojů, pro návrh těchto instalací. O té vysoké úrovni knihoven jsem už mluvil a jsou volně stažitelné z webu. Průběžně aktualizujeme ty knihovny a snažíme se teda nějak i třeba přes Skype nebo podobně vám pružně reagovat na vaše podněty. Takže než přejdeme k otázkám, k diskuzi, tak ještě poslední ode mě snímek. Je to teda shrnutí toho, kde bude Wavin na nějaké úrovni vyšší prezentovat svoji BIM koncepci a svoje knihovny pro Revit. Bude to v první řadě, všichni jste zváni, myslím, že máme ještě nějaké volné místa. Děláme školení ve spolupráci s ČKAITem, s komorou. Je to 29. 2017 a jeden z těch bloků bude právě na Revit a je to hodnoceno jedním bodem pro celoživotní vzdělávání. A jak už jsem předeslal na začátku, druhý webinář, který už opravdu zaměříme na konkrétní práci s tím Revitem, s těma našima knihovnama, bude 22.9. Takže já vám děkuji za pozornost. Když byste nějaké dotazy, tak pište do toho chatu. Já se je pokusím zodpovědět. Dáme si chvilku na dotazy. Tak. Takže zdravíme Šárku, ano. Tak do Karlových Varů zdravíme, jasně. Kolegu Zenka taky. No, ano, máte pravdu, to je o čem jsem mluvil, jo. Kdybyste měli jistotu, že budete projekt zpracovávat od té prvotní fáze až do finálu, tak OK, strávíte víc času v nějaké fázi, ale vynahradíte si to v jiné. Ale jak jsem vám ukazoval na tom grafu, v Česku to tak nefunguje, takže opravdu máte pravdu, modelování vyžaduje více času než 2D kreslení. To je bez diskuze. No, je to, proč nechceme dělat ArchiCAD? Víceméně ta odpověď je v tom našem vnitřním šetření celoevropském. Jo. Ten projekt Revit knihovny je skrz celou Evropu a tam prostě to šetření pro ten architekt nedopadlo nijak jako optimisticky, no. Takže asi tak. Já se taky budu těšit na příště, takže pokud nemáte žádné další dotazy, tak vám děkuji za pozornost a, jak říkám, budu se těšit, buď to u nás tady v Kostelci. Další otázka, neporadí si se schématy. To je další věc. Samozřejmě, ten, jak to říct, no, ten jsme u toho. Jak jste viděli ty naše trubky, naše tvarovky, tam nějaké ukázky, tak každá tvarovka v sobě nese informace, data. Ať je to rozměrová škála, ať je to výrobce, ať je to objednací kód. A jeden z těch dat, který by to mělo v sobě mít, aby to korektně generovalo schémata, je právě ta schematická značka. No, záleží na tom, jestli tam je nebo ne. Tady zase jste nakousl problém, který je taky hodně obsáhlý, protože pro ten BIM, aby to nějak fungovalo, je potřeba mít nějaké ty standardy. A v těch standardech by mělo být, když si natáhnete do svého projektu, a teď to fakt zobecním, nějaký model nějakého výrobku od kohokoliv, cokoliv, tak by měl obsahovat ty údaje, které by měly být nějakou vyhláškou nebo něčím stanovený. A to schéma by tam samozřejmě být mělo a souhlasím, že schémata není zrovna silná stránka toho Revitu. Je to prostě obecně, zase schéma, je to o tom, že, jak jsem říkal na začátku, BIM, papírový výkresy, schémata, podle mě to všechno tak jako směřuje k tomu, že třeba ten Revit ani není jeho hlavní funkcí dělat výkresy, jo, ale prostě pokud ten požadavek je, tak se to samozřejmě tam muselo přidat. Jo, takže podle mě ta funkce na ty výkresy není úplně ta prvotní, proč ten Revit vznikl, proč ten BIM vznikl. No. No, ano, je to tak, ale myslím si, že tady ta odpověď je v první řadě na ty parametry toho modelu, který to má obsahovat. A souhlasím s váma, že schémata jsou problém a řešení je to, že, jak jsem nastínil před 3 minutama, že v rámci každého toho komponentu, který vstoupí do toho projektu, jsou nějaký ty data a jedním z těch dat by měly být jeho schéma, kterým se má jako zobrazovat. Tak ještě si dáme minutu poslední. Jo, Tak, jaký máme zkušenosti? No, já vám řeknu takhle. To je zase další otázka, o které jsme mohli diskutovat. A je to zase už úplně podstata. Ten Revit, a teď to řeknu tak, jak to je, prostě ten Revit sám o sobě, když pominu nějaký nadstavby, Magic a podobně, tak prostě nedimenzuje, nepočítá ztráty, alespoň nepočítá ztráty na potrubí vody, kanalizace, případně vytápění. Ten Revit si teďka vydobil pozici jakoby nějakého obecně akceptovatelného programu pro sdílení dat. Jo, a je to, říkám, je to o tom, že vy do toho Revitu zadáte, že tahle trubka bude mít 50 mm průměr, tahle 32. A jak jste na to přišel, to ten Revit neřeší. A už jsme u toho, že říkal jste, že je pracnější modelování. No ano, samozřejmě. A ještě předtím byste měl, když máte složitou instalaci třeba vodovodní, tak než ji překlopíte do Revitu, nebo to slovo překlopíte je silný, než to přemodelujete v Revitu, tak předtím byste samozřejmě tu instalaci měl odladit v nějakým výpočtovým programu, který vám ty průměry navrhne, čerpadla navrhne, ztráty navrhne, jo? Takže zase to je, jo, vidíte, že narážíme na další a na další problémy, který sice krásně přinesete model v Revitu, no ale musíme se připojit k tomu, že předtím, než tohleto vznikne, tak prostě je řada dalších úkonů, které vy musíte řešit mimo ten Revit. Jo? Takže vlastně ta filozofie je, že je jeden model na výměnu dat. No ano, ale je to už, jestli si rozumíme, je to už prostě něco, co vy nakrmíte nějakýma datama, který zase musíte někde zjistit. Jo? Takže není to o tom, že by byl opravdu jeden model a tak, no. No, ztráty v Revitu, já furt nevím, no, já si myslím, že pokud si koupíte Revit, tak obecně výpočty ztráty, jo, protože zase každá tvarovka má jinou místní ztrátu. Když už se do toho pouštíme, tak ještě minutu si teda vemu. Když vezmete třeba už jenom, jak jsem tady prezentoval, to naše PPR nebo ten náš plastohliníkový systém, no tak když vezmete koleno z PPR, anebo koleno z plastohliníkového lisovacího systému, no tak ten plastohliník rysovaný má třeba místní ztrátu, jenom místní ztrátu, ten součinitel zeta value, jak se říká, tak ho má třeba 3×, 4× větší než klasický PPR, takže pokud vy máte nějaký standardní obecný systém v Revitu a je tam nějaká místní ztráta, tak přesně jak říkáte, no, dá se tomu věřit nebo ne? Jo, takže skutečně ta diskuze by se dala rozvíjet dál. Já myslím, že jsme vyčerpali dotazy, že jsme vyčerpali náplň dnešního školení. Zopáknu 20. září u nás tady ve školící místnosti školení s ČKAITem, kde o tom bude řeč, a následně ten pátek 22. bude zase další pokračování webináře, kde už budeme modelovat s knihovnama. A ještě abych to doplnil, tak 21. září jsem na ČKAITu v Českých Budějovicích, ale to jenom tak pro informaci, jak to teda Vavince do toho obul. Tak jo, pokud nemáme další dotazy, díky za pozornost a budu se těšit někdy na shledanou.